Milé budoucí maminky, ráda bych vás přivítala na prohlídce naší porodnice. Dobrý den, tak pojďte dál. S většinou z vás se setkáváme v naší porodní ambulanci již při registraci do naší porodnice. Tam probíhá komplexní porodní vyšetření, snažíme se zodpovědět veškeré vaše dotazy a eventuálně společně můžeme prokonzultovat také váš porodní plán. Ve chvíli, kdy nastane čas porodu, uvítáme vás v naší nové, moderní, příjmové ambulanci. Zde si vás vyšetříme a domluvíme se na dalším postupu, který je vhodný právě pro vás. Již od začátku se snažíme o navození intimní a příjemné atmosféry. Po příjmu se pár kroky přesouváme na porodní sál. Ten disponuje samostatnými, plně vybavenými porodními boxy, kde najdete plně polohovatelné porodnické křeslo, sprchu, míč nebo porodní židličku. Po celou dobu porodu můžete využít také naši relaxační místnost, kde si můžete dopřát aroma koupel v masážní vaně nebo bylinou na pášku pánevního dna. Vašemu pohodlí napomáhá i přítomnost doprovodu na porodním boxe. Po porodu miminka je její standardem dlouhodobý a časný kontakt dítěte s matkou, takzvaný bonding, a také jeho ošetření přímo na porodním boxe. V bezprostřední blízkosti porodního sálu se nachází také nově zrekonstruovaný operační sál, vyhrazený právě pro porody císařským řezem. Ke komplexnosti porodnické péče přispívá rovněž resuscitační lůžko pro novorozence, které se nachází v místnosti hned vedle operačního sálu a také porodních boxů. Novorozenecké oddělení se nachází bezprostřední blízkosti porodního sálu. Maminka s dítětem se po pobytu na porodním boxu přesouvají společně zde na jeden z pokojíků. Po celou dobu pobývají společně, říkáme tomu plný rooming in. Díky našemu špičkovému vybavení můžou zdravotníci provádět všechna vyšetření právě zde, aniž bychom museli miminko převážet jinde. Pokud děťátko vyžaduje odbornou péči, přichází konziliární lékař k lůžku. Pro naše rodičky a miminka máme připravenou celou řadu benefitů. Od senzorických hraček, kosmetiky, oblečení pro pobyt novorozence, přes specializované vyšetření či focení, jsou tady k dispozici aj zapůjčení Baby Sense podložky, čiže monitoru dechu domů, a taky odměňujeme jubilejní miminka. Po porodu vašeho miminka se vám snažíme pobyt na našem oddělení co nejvíce zpříjemnit. Jako baby-friendly porodnice vám umožňujeme trávit s miminkem tolik času, kolik si budete přát, a máme k dispozici nepřetržitě naši laktační poradnu. Samozřejmostí na našem oddělení jsou také nadstandardní pokoje, které jsou k dispozici nejen vám, ale i vašemu doprovodu. Po celou dobu vašeho pobytu v porodnici si můžete vybírat ze 3 druhů hlavních jídel a jistě oceníte i bufetové snídaně. Milé maminky, těšíme se na vás a věříme, že z naší péči budete spokojené. Další informace o naší porodnici najdete také na Facebooku a na webových stránkách oddělení.